Takže servus lidi, zdraví vás Pavli.cz všechny. A jak vidíte, tak teď se vám tady na obrazovce. Teď vám tady na obrazovce něco běží. Něco pixelovatýho, barevného a hejbe se to. A některý z vás už určitě poznali, o co jde. Je to starší hra, je to hra od Game Freaku na Game Boye. Je to z roku 2002. 2000. A teď myslím, že jste všichni poznali už, o co jde. A přesně tak, je to Pokémon Gold version z roku 2000 od Game Freaku. Jo. Takže, já už jsem tady zapnul jednu hru, ale jenom tak na zkoušku. Prostě jenom, jestli to funguje správně, takže to nic. Takže klasicky nová hra. Au, něco se děje. Ty jsi mě probudil? Podíváš se na hodiny, prosím. Jaký je čas zrovna? Teď jsou 3 hodiny. Ne ráno, ale odpoledne. Necháme to tak. What? jo, přesně tak. A kolik je minut? Teď je přesně 23. Tak. Jo. Takže je 3:23. Oh, zaspal jsem. Nazdar. Promiň, že jsem tě nechal čekat. Vítej do světa Pokémonů. Moje jméno je Oak. Lidi mi říkají Pokémon, Pokémoní profesor. Tento svět je vlastně plný stvoření, kterým říkáme Pokémoni. Lidi a Pokémoni žijí pospolu a navzájem se jakoby tak nějak chrání, nebo tak nějak doplňují, nebo tak nějak. Některý lidi si s Pokémony hrají a některý s nimi zápasí. Ale ještě nevíme všechno o Pokémonech. Zatím ještě nevíme všechno o Pokémonech. Jsou tu stále tajemství k objevení. To je proč já Pokémony studuju každý den. Jak jsi říkal, že se jmenuješ? Neříkal, ale to je fuk. OK. Nový jméno. A dám si klasiku. Tak. Hotovo. Pavlis, jsi připravený? Pavlis, jsi připravený? Tvůj vlastní Pokémon příběh je připravený. Zažiješ legraci a ale i tvrdý zkoušky. Svět snů a dobrodružství s Pokémony čeká. Let's go! Uvidíme se později. OK. No a už jsme tady. Už jsme v té naší krásné místnosti pixelový. Tady nějaký, určitě to je určitě Macintosh. Zapnu jsem PC. OK, to nepotřebujeme teďka. Ani nevím, proč jsem udělal. Co mám v telkce? It's a TV. OK. Jdeme dál. No. Maminka, no jo. Oh, Pavlisi. Náš soused profesor Elm se po tobě scháněl. Říkal, že že chce po tobě, aby si pro něj něco udělal.
A malem jsem zapomněla, tvůj Pokégear je zpátky z opravny. Na, vem si ho. Oh yeah. Nevím, jestli to mám teda překládat asi, jestli jako všichni rozumíte, nebo... Je to nezbytný, pokud chci být dobrý trenér. Jaký je den v týdnu? Musela jsem to zapomenout. Dneska je... Tuesday, yes, Tuesday. Ano. Jo. Přesně tak. Mhm. Jestli pak víš, jak použít phone. Ano. Jasně, to je taky jasný. OK. Tak jo, akorát se podívám do options, protože si chci zrychlit text. Tak, a frame si taky změním. Na tenhle, OK. Tak. A můžeme jít dál. No. A už se můžeme hezky procházet tady po tom městečku malým. Tady je nějaký basťoch, tak se na něco zeptáme. Jo, Pavlis. Slyšel jsem, že profesor Elm objevil nějaký nový Pokémona. Tak uvidíme. Co máme tady? Tady nic, jsou takový nedůležitý kesy tady těch lidí. Aha. A to je Elmovo dům, takže to byla jeho manželka a syn, co jsem tak nějak teďka pobral. Co je tady? Taky nějak tak neto nepotřebný. OK. Pak je tady ještě tahle ženská, taky čeknem. Líbí se jí náš Pokégear, ale snad vám nechce čmajznout. OK, pak je tady tenhle týpek. Aha, takže tohle je ta slavná laboratoř profesora Elma. Na co čumíš? To je cripple. OK, tak sorry, že jsem se chtěl bavit. OK. No už jsme v laboratoři konečně. Pavlisi, tady seš. Potřebuji se tě něco zeptat. Měl jsem jeden hovor s panem Pokémon. Ten typek se tak jmenuje. Hledá divné věci. Mám jeden e-mail od něj. A teď je to prej důležitý. Je to zajímavé, je to jako hodně... Už... To je jedno. No, podívám se na to. A dám ti i Pokémona. OK, už si vyberem prvního Pokémona. Všichni jsou vzácní Pokémoni. Tady jsme našli oky, cože? Go on, vem si a vyber si jednoho. OK, takže máme tady Cyndaquila, což je ohnivý typ. A počkat, zatím si to... Pak je tady Totodile. Což je vodní typ. Ne. A pak je tady Chikorita.
pokud se nepletu. Jo, čikorita. A je to travní typ. Tu si taky nevemem a ten šťastlivec bude toto rail. Ano. Super, takže první Pokémon je doma. Já nechci. Nechci. Nedávám Pokémonu přes dívky, nevím proč. Prostě nechávám to, jak to je. Pan Pokémon žije v Sherry Grove. V dalším městě. Je to skoro kousek, je to rovně po cestě. Pokud je tvůj Pokémon zraněn, můžeš ho vohýlovat touhle mašinou. A tady moje telefonní číslo. Zavolej mi, když bude potřeba. Oh yeah. Super, tak jo. Tak můžeme jít. Pavle, si chtěl bych ti něco dát. Potion, ok. To se taky bude hodit. Tak, a můžeme jít dál. A vydáváme se teda do dalšího města. Route 29, Sherry Grove City, New Bergtown. OK. Co tady ten? Pokémoni se schovávají v vysoké trávě. No jasně. Tak se hned podíváme, co tady žije. OK, první Pokémon. Pidgey. Tak dáme první fight. Scratch a Leer, tak dáme Scratch, protože to hodí nějaký damage. Jo. Tyhle ty první fighty na začátku hry nejsou tak nějak extrémně zajímavý, protože přece jenom ty Pokémoni ještě nemají tolik schopností, neumějí takový dobrý útoky, takže je potřeba trošku. Ale doděláme si tady level, aspoň šestej, v té trávě, než dojdeme do toho dalšího města. Sentret. Level 2. No, tady jsem musel dát menší střih, protože jsem byl nečekaně vyrušen. OK, takže doděláme ho a uděláme si ten šestý level, ať už to máme za sebou. Protože je dobrý být trošku napřed, stejně budu potom asi ještě mimo nahrávání trénovat. Záleží na tom, jak se to bude líbit tady to, jestli vůbec budou nějaký ohlasy na ty Pokémony. Aha, tak to nám nestačilo, takže ještě potřebujeme jednoho. No, super. A zase je to Pidgey. Level 3. To jsem ani nevěděl, že má u sebe berry. Použil Tackle a já použiju Scratch. Tady ty fighty jsou takový nudný, no já vím. Ale jsou nezbytný. OK, šestý level je doma, takže můžeme jít dál. Pak je tady tenhle týpek, nevím jestli už teď jsou tady trainer fighty. Jak se vede tvým Pokémonovi? No jo, to jsou takový nepodstatní keci. Tady. Tudy. Já už si ty goldy tak nepamatuju. Já jsem spíš byl vždycky na ty red nebo fire red a tak. Ale gold je taková příjemná změna.
Ale proč ne, proč ho nezabít? Teda nezabít. Neomdlít. Tak. A jdeme dál. Ta hudba, ty vole, to je něco. Nic moc nám neřek týpek. Ale tudy teď nepotřebujeme, potřebujeme do toho druhého města. Takže nevím, proč jsem sem vlez, ale to je fuk. Jdeme dál. A je tady další Pidgey. Tak jo, dáme teďka a třeba už budeme mít 7. level hnedka. Je lepší být s těma levelama napřed, ono se to potom hodí. I když tady už budu muset asi použít poušin. Tak super, level 7. A toto dalo se naučil Rage. OK. A já si hodím Potion. Oh shit. Já si hodím. Ne, nebudu si dávat Potion. Protože to je zbytečný. Za chvíli jsme v tom městě, no. No a jsme tady, takže tady máme Pokémoní centrum. Tady se ohýlujeme hnedka. Tak, super. Zkusíme tady pokecat s někým. No, další střih. Dneska jsem nějaký oblíbený tady, no nic. Jo, tady ten týpek je tam něco o kompu, takže to nic, to taky známe všechno. To taky nic, a tady ten týpek. No jasně, takže prostě tady se nedozvídáme nic novýho. A jsme teda v Sherry Grove City. Co tady ten týpek? Ne, díky, nechci, to by bylo na dlouho. Ten týpek nás chtěl jenom naučit nějaké věci, ale to by bylo na dlouho, to znám. Takže jenom takhle jedem. Jo, mluvil jsem s ním. What? OK, ten týpek by pro nás měl mít něco důležitýho, nebo co ona říkala, takže si s ním pokecáme. Trošku víc. Ano. No, takže tohle je Pokémon Center, to známe, všechno pohodka. Další věc. Pokémart, dáš tam koupit pokébaly, poušny, repely a všechno možný, to taky známe. Další je cesta, po té musíš jít, aby se dostal dál, to je taky jasný. No a tady to je voda. Z té se můžeš napít, plavat po ní, nebo zkusit po ní chodit jako Ježíš, ale to se ti asi nepovede. Další věc, tady bydlíme. Jo? Nebydlíme někde v dírách ani v chatrčích, máme normální baráky. No a dostal jsem za to mapu. Děkuju. No. Toť asi všechno k tý